Dámy a pánové, já bych vás rád přivítal vlastně na plzeňské premiéře hry Sladké plody reality, což je vlastně druhá hra v produkci plzeňské desky, tentokrát ve spolupráci se Strašnickým divadlem, divadlem ADR. A já vedle sebe mám vlastně ředitelku divadla Alu Šetkovou, tak už nebudu nudit a předám to. Děkuji. Tak já bych vás chtěla jménem Strašnického divadla Praha a Adverky divadla Nejmon Trebcovské komedie přivítat na této naší druhé premiéře, naší nové inscenace Sladké plody reality, kde jsem opravdu pyšná na to, že tahle nová inscenace vznikla právě v koprodukci s divadlem Karla Pipita a doufám, že úspěšně do svou dělánku budeme pokračovat. My jste dnes opravdu výjimečné obecenstvo, vy jste dnes premiérový divák, tak se těšíme na vaši reakce. Nebudu vám přát hluboký kulturní zážitek, že to opravdu na vás, protože je to o nebe, že tam pro někoho je hluboký, pro někoho hluboký nebude, ale opravdu si to užijte, je to krásná komedie. A ještě bych předala slovo mému uměleckému šéfovi Pechnokovi Hedemdovi. Dobrý večer, já myslím, že vše podstatné bylo řečeno, přeju vám příjemný že toto obsazení není náhodné. Vy se totiž pravděpodobně z minulosti znáte minimálně víc jak 10 let. My se známe víc jak 20 let. Jsem nám to zkubrala 10 let, ale pak jsem to přihodila. 25. My se známe všichni z JAMU a paradoxně Míra je z nás nejmladší, takže ten tam jediný s náma nebyl. To neznáme. Ale známe se tak cca od roku 2000, takže už skoro čtvrt století. Ano. No ono to je ještě malinko jinak. My, jak jsme měli, jestli si pamatujete tady premiéru před lety, že toho Boha masakru, tak jsme chtěli udělat nějakou další. Zase s Petrem Štindlem, ale prostě nějak se to časově nesešlo a jedna z her ve výběru byla tahle. Nebylo to jistý, ale jedna z nich to byla. No ale pak mě oslovil tady Patrik Ulrich do těch Strašnic a chtěl dělat tý úplně jinou hru, jenomže bohužel na tu hru byly prodaný autorský práva, takže já jsem si vzpomněla, že tady to mám v šuplíku, v podstatě takhle to bylo. Tuhle hru. Tak Patrik si ji přečetl, řekl tak jo. Kristýnko, vám to přímo na tělo sedělo, protože vy jste opravdu, my vás známe léta letoucí, až je to byla Kristýnka, jak vyšítá. No. To je právě ta chyba. Jako ne, to je v pořádku. Teď vyspovídáme Mirka. Mirku, co ví na to? Co já na to? Já jsem rád, že jsem rád v tuhle chvíli. Ta role je tak zajímavá, jako vůbec ten kus je tak rychlej vlastně, tak řekněme pořád aktuální a ještě vzhledem k tomu středověkému vpádu, tak to je to oříšek, je to úkol, jak to vlastně udělat tak, aby to diváci vzali tak, jak to dneska vzali. Jak jsem hrál dneska v Chrudimi, mělo to obrovský úspěch. Tak my jsme to mohli dělat, co chceme, ale děcka z Chrudimi už to měli zaplacený, takže my jsme krásně to vlastně byli takový dohožky a humor. Jsme to nádherný divadlo. Bezvadný lidi tady byli. Ne, a musíme pochválit publikum, ale je to jasný, prostě to je přátelský publikum, takže to je takový příjemný. No, oni vidí chrudimi, oni chrudimi lidi tleskají ve stoje, čas od času, ne vždycky. A tohle bylo takový opravdu jako masivní. Spontánní. Ano. No, ale já jsem říkal, že to je hezký, že jsme si to takhle odbili, že už se nám to nikdy nestane. Takže to je dobrý. No, tak jo. My jsme nás nepřekvapili. Připravujete ještě dál něco? Tak já myslím, že teďka chvilku bych počkal. Teď ještě pohrát, budeme chvilku hrát. My si oddechneme, jsme docela unavený, ale myslím, že tahle tradice té premiéry jednou tak za 6-7 let Chrudimi, že by to tak mohlo zůstat. No to jo. 55. No. To nepočítej to. No, nemusí to bude, tady nikdo vědět. To budete těsně před důchodem. Ano. Tak jo. Tak jo, díky moc. Děkujeme. My taky děkujeme.